Pro rakorské kmeny, které přebývají na hoře Targon, je slunce svaté a nikdo jej neuctívá víc než Solary. Děti jsou od narození vychovávány k tomu, aby jej uctívali a dokonce pro něj prolévali krev, dokud se nevrátí jeho aspekt, který bude zvěstovat hrozbu, jejíž musí všichni čelit. Jedním takovým dítětem byla i Leona. Víra Solary pro ní byla stejně přirozená jako dýchání, neboť v jeho zkostnatělé struktuře nacházela útěchu a vřelost. Její zápal se projevoval rychlým vzestupem k výjimečnosti a její souputníci jí záviděli schopnosti, sílu vůle a oddanost. Nikdo nepochyboval o tom, že se jednoho dne stane jednou z Ra-Horak, svatých válečníků Solary. Přestože Leona vzkvétala, nemohla si nevšimnout, jak mají její mistři problémy se svým nejméně snesitelným žákem, sirotkem jménem Diana. Diana na horu Targon nepatřila. Skupina lovců Solary objevila zavinutou mezi jejími rodiči, které skolil mráz. Byli v této zemi cizinci, kteří za sebou měli očividně dlouhou cestu. Lovci ji přivedli do chrámu, věnovali se jí a vychovali ji jako členku kmenů posledního slunce, které byly mnohým známé jako Rakor. Stejně jako všichni, kteří vyznávali víru Solary, prošla náročným fyzickým i náboženským výcvikem. Na rozdíl od všech ostatních však byla Diana odhodlána pochopit, proč se Solary chovají tak, jak se chovají a jak došli ke své víře. Večery trávila tím, že se probírala knihovnami a hltala texty jen za pomoci bledého světla měsíce. Toto úsilí paradoxně přineslo víc otázek než odpovědí. Když si Diana začala všímat, že ze svazků byly vytrženy celé kapitoly a že podle všeho chyběly veškeré odkazy na měsíc, přidělovali jí učitelé drsné tresty, neboť ji chtěli vyčerpat a přimět k poslušnosti. Ostatní učňové se jí a jejího vyptávání začali stranit. Během těchto let plných zmatené a frustrované izolace se objevil jeden zářivý maják naděje. Leona. Byla to ta nejoddanější z Dianiných vrstevníků. A tak spolu často zapáleně debatovali. Přestože ani jedna tu druhou nedokázala během dlouhých a častých rozprav přesvědčit, vyvinulo se mezi nimi důvěrné přátelství. Leona se v učení Solary našla a rozhodla se, že se o tento účel podělí s Dianou, kterou opustili už i ti nejsvědomitější učitelé. Ty dvě často rozprávili do noci, přičemž Leona doufala, že Dianu přesvědčí, že všechno, co kdy mohla chtít, může najít v jejich víře, která jen čeká na to, až ji přijme. Přestože se jí Dianu nepodařilo získat, našla si Leona kamarádku. Pak, jedné významné noci, Diana objevila hluboko v hoře ukrytý výklenek. Proti stěnám se rozlévalo měsíční světlo, které odhalovalo vyobrazení slunce, vojáků ve zlaté zbroji, bok po boku válečníků oděných do stříbra a odpovídající znázornění měsíce na tom nejvyšším vrcholku Targonu. Nadšená Diana utíkala, aby se o toto jasné poselství podělila s Leonou. Slunce a měsíc nakonec vůbec nebyli nepřátelé. Leona z toho však neměla radost. Vnímala to jako podivné symboly a výjevy zapomenutých společností. Nabádala Dianu, aby toto kacířství zcela pustila z hlavy a varovala ji, že jí může stihnout trest, pokud by takové názory šířila mezi ostatními. Diana ještě nikdy neviděla, že by její kamarádka byla tak smrtelně vážná. Hlodala jí frustrace. Dosáhla hranic vědění Solary, ale ani Leona tento nový objev nechtěla vzít v potaz. Co Solary skrývali? Diana měla čím dál silnější pocit, že existuje jen jediné místo, kde by mohla najít odpovědi. Vrchol hory Targon. Když se o tom zmínila Leoně, nabádala ji, aby přestala, jelikož ji chtěla ochránit před hněvem Solary. Leona Dianu donutila slíbit, že svého pátrání zanechá. Diana zdráhavě svolila. Čas plynul a ty dvě už o Dianině objevu nikdy nepromluvily. Leona věřila, že její kamarádka konečně dostala rozum. Její víra se však jedné noci roztříštila, když zahlédla, jak se Diana plíží z chrámu. Ačkoliv jí její první instinkt nabádal, aby to řekla staršinům, Leonu napadlo, že svou kamarádku bude raději chránit a svede ji od pomyslného okraje propasti. Leona se odhodlaně vydala za Dianou, na vrchol hory Targon. Výstup byl pro obě zkouškou, jakou ještě nikdy nepoznali, a každé vlákno jejich bytí bylo nataženo až na samotné hranice a ještě dál.
Potom, co jí to připadalo jako věčnost, se vyčerpaná Leona ke svému vlastnímu údivu dostala na vrchol. Vrchol hory Dianu přivítal tím nejjasnějším a nejplnějším úplňkem, jaký kdy viděla. V tomto úchvatném okamžiku jí zasáhl sloup měsíčního světla a ona pocítila, jak se jí zmocňuje jakási síla, ze které čerpala záblesky minulosti a další rakorské víry jménem Lunary. Diana si uvědomila, že tato síla mohla být pouze jedním z legendárních aspektů a že ona sama byla vyvolena, aby se stala jeho hostitelkou. Když světlo vyprchalo, její mysl patřila opět jí. Diana zjistila, že je oděná ve zbroji, drží půlměsíčnou čepel a její kdysi tmavé vlasy byly nyní zářivě stříbrné. Otočila se a zjistila, že není sama. Když se Leona ocitla na vrcholu, spatřila nadpřirozenou krajinu a našla Dianu zahalenou úchvatným sloupem stříbřitého světla. Leona viděla, jak se silueta její kamarádky svíjí v agónii a jak se vzduch plní jejími výkřiky. Zděšená Leona jí spěchala na pomoc, když v tom z nebes vyšlehla zlatavá zář, která ji obklopila. Byl to nepopsatelný pocit, ale místo toho, aby Leonu sežehla, se do ní světlo vlilo a nabilo jí nesmírnou mocí. Držela se zuby nehty svého vědomí a bojovala proti proudu, který chtěl vypálit její soucno. Nakonec zvítězila její nezdolná vůle a když nově získanou moc ovládla, přišlo porozumění. Leona byla navždy změněna, neboť byla nabita aspektem slunce. Osud si vybral ji a jejím úkolem bylo během nadcházejících časů chránit Solary. Diana měla radost, že tento převratný okamžik sdílí se svou kamarádkou, ale Leona myslela jen na návrat k Solary. Diana prosila Leonu, aby se k ní přidala a aby spolu hledali odpovědi, které Solary nedokázaly nabídnout. Leona se dožadovala toho, aby se vrátili domů a předstoupili před soud kněží. Ani jedna neustoupila a náhle ve svých rukou pocítili váhu zbraní. Neshoda se rychle zvrtla v titánskou bitvu, která zuřila měsíčním i slunečním světlem. Jejich souboj byl rychlý, jako spalující střet slunce s měsícem, který skončil Dianinou půlměsíčnou čepelí na Leonině hrdle. Ale než aby Diana zasadila smrtící úder, prchla. Diana měla strach, že podlehne moci aspektu a tak nakonec z hory utekla. Jelikož jí však její pátrání dalo za pravdu, byla si jistější než kdy dřív, že měla právo o učeních Solary pochybovat. Nastal čas se jim postavit a ukázat jim, jak se mýlili. Diana se prohnala kolem strážců Rahorak a vtrhla do komnaty vyšších kněží. V rostoucí hrůze naslouchali jejímu vyprávění o tom, co se dozvěděla o Lunary. A pak ji prohlásili za kacíře, rouhače a usívače falešných bohů. Dianou cloumal vztek, posílený aspektem v jejím nitru, a tak ho přijala ve strašlivém výbuchu měsíčního světla. Vyděšeně z chrámu utekla a ve svých šlépějích zanechávala smrt. Zničená Leona se stoupila z Targonu a spěchala za svými staršiny. Když dorazila, objevila masakr. Mnozí kněží Solary a jejich strážci z řad Rahorak byli mrtví, zdánlivě zabiti Dianinou rukou. Přeživší žasli nad přítomností dvou aspektů a Leona byla odhodlána pomoct jim se s touto novou skutečností srovnat. Být světlem, který její lid povede, stejně jako je vždy vedlo slunce. Zapřísáhla se, že Dianu najde, aby zachovala nadvládu Solary, ale také, aby pomohla své staré kamarádce ovládnout moc aspektu měsíce dřív, než ji zničí. Nyní Dianu ženou z pola vybavené vidiny a záblesky prastarých vědomostí. A tak se drží těch jediných pravd, kterými si může být jistá. Že Lunary a Solary nemusí být nepřátelé a že je jí souzeno něco víc, než být učedníkem Solary na hoře Targon. A přestože její osud zůstává nejistý, Diana ho najde, stůj co stůj. Vězeňkyně! Utekla! Solary tady brzo budou. A Lunary už tady jsou.
Tohle už jsem viděla. Viděna v kalužích. Když měsíc zastíní slunce, osvítí se nám cesta ke svobodě na dračím hřadu. Nedopustím, aby nás od sebe odtrali. Stůj, co stůj. Už je skoro čas. Není tady žádná cesta. Co budeme dělat? Věřit. Tamhle je! A on? Zrádce. Počkej! Lyro! Noc a den jsou jen 2 poloviny Stejného kruhu. Už to vidíš? Naše společná cesta. Věřit. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.